Pojedeme aspoň kousek mezi vrata. Jo, ať to tady nekouří do toho. Takže schop kapotu. A opatrně. To teda jo. Si ho budu muset ale přišrouvat, to musela řešit dál. Na jezeru? Dál. Nechci to začít fišrobovat. Co? Nechci to fišrobovat. Mě upadne baterka. Ale jako na to, že je na nabíječce, tak to vždycky je tuhlý.